We want to save Europe, we want to win next elections, and we are clearly pro-European. And pro NATO, of course. Já jsem strašně rád, že jsme lidi přesvědčili, že jedině hnutí ANO má jasnou představu o budoucnosti naší země. My nebráníme českým firmám, aby exportovali zbraně na Ukrajinu, to není žádný problém, ale v momentě, když VZP odmítá proplácet léky na rakovinu, když nemají nepedagogové peníze, když samoživitelky mají problém, kdy nemáme peníze na příspěvek na péči prvního, druhého stupně, tak určitě my ty peníze budeme dávat občanům České republiky. At a post-vote press conference, Babiš said NO will open talks with parties that are labeled as extremist, SPD and motorists, and still push for a one-color cabinet under ANO's control. He added he hopes to put the government together smoothly and vowed that any new cabinet would report publicly every 6 months. He thanked supporters, called the outcome the absolute peak of his political career, and emphasized ANO's pledge to work fast and deliver the program from day one, according to the live remarks. Děkujeme vám, samozřejmě všem voličům děkujeme, že přišli volit, je to vlastně největší kompetence rozhodovat o budoucnosti naší země. A já mám obrovskou radost, že hnutí ANO dosáhlo historického výsledku. Ano, historického. A uvidíme, jak to dopadne, ale určitě máme skvělé čísla, nejlepší čísla v historii naší země, teda historii vůbec voleb v rámci do parlamentu. A je to u nás výsledek týmu. My jsme totiž jednotný tým. My taháme společně za jeden provaz, nasazení a děkuju všem našim politikům, děkuju všem našim lídrům, děkuju všem našim krajským manažerům a našim členům a byla to jízda, byla to obrovská jízda a díky moc. A samozřejmě děkuju našemu PR týmu, protože náš PR tým, to načasování, vážení, to načasování bylo neuvěřitelné, protože za posledních 7 dní jsme měli 47 milionů shlédnutí a stovky tisíc lajků. Skvělá práce. A já jsem strašně rád, že jsme lidi přesvědčili, že jedině hnutí ANO má jasnou představu o budoucnosti naší země, má jasný program. Víme, kde na to vezmeme peníze a já doufám, že s těma, kteří s námi půjdou do toho, aby jsme změnili naši zemi k lepšímu, to skutečně lidi uvidí. Já mám strašně radost, že jsme samozřejmě přesvědčili lidi, aby přišli k volbám a byla skvělá mobilizace, takže pracovali jsme až do poslední chvíle a doufáme teda, že vznikne vláda, která skutečně bude makat, kterou bude někdo řídit a která bude plnit program od prvního momentu. Takže ještě jednou moc děkujeme. Věřte mi, že my vás nikdy nezradíme. My jsme historicky vždy náš program plnili a můžete spolehnout, že ho budeme plnit pro lepší budoucnost. My chceme, aby Česká republika bylo nejlepší místo v Evropské unii pro život. To chceme. A uděláme proto všechno. Všechno, věřte mi. Takže ještě jednou děkujeme a těšíme se, že se znovu s vámi potkáme, protože my na vás nezapomeneme. My nezapomeneme na vás, že bychom 3,5 roku vás neviděli a potom přišli najednou a vám něco slibovali. My budeme stále s váma. A pokud budeme ve vládě, a já doufám, že to poskládáme v pohodě, každého půl roku budeme veřejně skládat účty, tak, jak jsme to dělali vždycky. Pro mě je to absolutně vrchol mé politické kariéry. Nevěřil jsem tomu, doufal jsem, že dostaneme 30%, náš průzkum avizoval 26%, takže je to absolutně pecka. A děkujeme všem, moc si toho vážíme a těšíme se, že můžeme pro vás pracovat. To je naše poslání. Moc děkuju.